Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot, I get off to the... Hrozně mžourám. Jak je sluníčko, tak mám malinkatý oči zase. Klasika. Čau. My jsme vyrazili na takovej dvoudenní dychlotrip do Rakouska. Hlavní cíl tady toho výletu je kouknout se do Red Bull hangáru 7, kde vlastně jsou staré formule, akrobatické letadla a tak. Akorát tady snídáme a no, počkej, dáme. Slaná snídaně versus sladká. Já jsem teda většinou sladká, skoro každý den, ale takhle na dovče to nějak changeuju, nevadí. No a ještě k tomu hangáru bychom chtěli stihnout navíc nějaký výlety do přírody, takže dneska chceme vyrazit někam za jezerem, podívat se na vodopád a ještě ostatní, co jsi tam ještě našla? Jo. Vodopád, jezero a nějaká procházka okolo potůčků s lávkama a tak. Takže to chceme stihnout dneska. Zítra vyrazíme do toho Red Bull hangáru a ještě si projít Salzburg jako město. No a tak jdeme. Tak je to divný, ale dneska to asi vyhraje kombinace sladký pečivo, nějaká vánočka a slaný česnekový sejra. Akorát jsme zastavili. Jak se to jmenuje? Pádevíz a Terzy. Terzy. Neumíme německy, jo. Tak. Je to freestyle. Tak jsme přejeli, tak jsme si tady ten vodopád. Vloudila se nám taková malá navigační chybka a mezi náma a tím vodopádem je tahle řeka. Je tady takový nápad jí přebrodit. A tamhle už někde nahoře v tom lese by měla být stezka. My jsme tady a teď, když půjdeme takhle dál, tak tady vypadá, že je taky nějaký můstek. A ten se pak napojuje tady na tuto. Jo. Vypadá to tak. Ty chceš to zkusit? Jo, já bych to zkusila. Já chtěl brodit. Tak když tam nebude, tak se přibrodíme. Jo. Voda je krásně čistá všechno, ale jsou to teda totální žiletky, no je to studený jako prase. Dobře, jdeme zkusit ještě mostík. Tak to je ono. Kecám. Tak most jsme nakonec našli a vodopád taky. Je tady pěkná zima.
brejle. No to zase ne. Do prčic. Už je další den ráno. My jsme akorát vyšli tady z hotelu, kde jsme dneska spali, což je Austria Trend. Tady je jakože všechno v pohodě, ale úplně asi nedoporučujeme. A jedeme dál, jedeme na ten Red Bull hangár. I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my payments. No negotiations, it's my way, I was born impatient. And like a damn Freemason, I'll run this nation. They call me a god. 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 I don't know how to stop. I just go till I drop. Whether it's working or shots, give it all that I got. You can watch me work in my element. Anyone in the way is irrelevant. You wanna cross me, cool, not intelligent. Cause I don't forget shit like an elephant. Go ahead and tempt me, put it on the line and you'll come. Týpci je koukali. Nic, tady ten náš rychlej dvoudenní road trip už máme tak nějak za sebou. Hangár byl super, mohli jste vidět takový krátký sestřih, co tam vlastně všechno bylo. A my teď ještě dáme asi rychle Salzburg, projdeme si město, tady jdeme někam na jídlo a vyrazíme domů. Takže pokud se vám tohle video dělám si prdel, zase někdy čus.